Takže zase vy, kdo zničil sbírku obrazů za pár milionů dolarů? Neměl jsem to zrovna v plánu, ale nějak se to vyvrbilo. A jinak to je všechno? Potom jsem se rychle vytratil. Nebyla to sranda, protože jsem to nakoupil, ale dokázal jsem to. Vzal jsem ženu a dceru a okamžitě jsme odjeli na venkov. Sam měl pravdu, jestli si dali práci najít Franka v Evropě, pomstit se mu skoro 5 let po tom, co zmizel. Tak mě taky nenechají jen tak odejít, když jsem je zradil. A vy jste tedy ochoten všechno to, co jste mi teď řekl, vypovědět před soudem a svědčit proti všem těmto mužům? Nemyslíte, že potom pro vás bude situace ještě horší? Je to, co se chystáte udělat tentokrát, není zrada. To je velezrada. Pokud budou ty lidi ve vězení, nebo pokud možno v celách smrti, nebudou se mi moct pomstít líp, než když jsou na svobodě. Jsem ochotný proti nim svědčit, když mi zajistíte ochranu a po procesu novou identitu pro mě, moji ženu i dceru. Pokud se nám tohle podaří dokončit, bude to největší soudní proces, co tahle země zažila. Myslím, že vaše nabídka vypadá zajímavě. Nevím, jestli je morální pomáhat někomu jako vy, ale myslím, že výsledný efekt za to stojí. Myslím, že vám pomůžeme. Vyšlo to. Až do soudního procesu jsem seděl v celé a sepisoval svědectví proti lidem, se kterými jsem se 10 let přátelil a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celé zemi. Salieri dostal do životí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Po celou tu dobu jsem neviděl ani Sáru, ani svou holčičku. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedné malé firmě. Prostě jsem začal úplně nový život. Idylku nám zkazila jenom válka, ale nakonec jsme i tohle hořký období přečkali živí a zdraví. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonu, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdějí ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela posral. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za zvod života moc málo, nemusí dostat vůbec nic. Glows, I blow the smoke through my nose. You reap what you sow, and Lord, I know I'm so cruel.
87 on State's New York. I'm feeling like a sin, so I must be hands off. Got an angel on my right, the devil on my left, conscious beating on my brain. For every single death, I'm seeing ghosts, I'm being haunted like the telltale heart. I'm on the road alone, headlights in the dark. I never ever ride it, keep my mouth shut, bad karma all around, and I'm running out of luck. Next soldier wants my job, better watch my back, or I'll be the one in the trunk and whacked. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Flatfoot on the street, rookie on the beat, looking for the crack spot, trying to hit a jackpot. Half knock, one knock, gunshot blast. Dirty cop on the prowl, sorely gal. Karma, chameleon, Irish, Sicilian, heritage since birth. Some are so what it's worth. From London, Perth, Tokyo, Paris, caught in the abyss like my name was Ed Harris. Trying to build this palace, hearts full of malice. My soul's corrupt, about to erupt. Internal investigations got me facing 25 life. Kids and wife, they cut me up, rub me up, sweat my connection. Now they got their soul under witness protection. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Took your numbers, odds on the games and point spreads over unders. Went to private school, educated by nuns, but like a pagan lost his faith to the gods of the guns. A heist like the ring, see ice ladies like rings for pocketbooks. Took the mix, thought he'd never see the click. Slapped on a wrist, his case was dismissed. You see money talk show, it pays if you're rich. Pops greased the bulls just to bribe the judge. Should've scared him straight, should've gave him tough love. But that's when they called him from the jury to the warden. Everybody had a price, but this time it can't afford him, man. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Počkej, klid, uklidni se. Já se hrdu, já nevím, ale...